Bit cine bit, spolu. Já bych, protože musím spěchat za svými dětmi, jo, jinak mám průši jako moc dělat, takže budu se asi za chvíličku utíct, tak jenom bych se chtěla děti zeptat, jestli je nenapadá, že každý den dostávají ve škole úkoly, tak jestli je nenapadá nějaký úkol pro mě, jo, takovou vrchní učitelku, vrchní učitelku, jestli máte pro mě nějaký úkol. Co by... Představte si, že jsme na přednické hodině. Co by... Myslím si, že Ara možná na něco přišel. Co bych měla udělat a co by vám dělala radost, co bych se měla snažit, co byste mě poradili? Tak... Co? Tohle šanci možná už nikdy v životě nedostanete. Ara mi uchopil samozřejmě. Tak kdo by si také šance neuchopil v mém věku, takže... a nechce se vám, tak se tam dostat do doma, že nemůžu, musím do školy. Takže já bych víc, než se strašně víc zapojit ty učitele. Někteří učitelé se mně stává, že učitel napíše zápis, pum, sedí a nic nedělá. Nic. Jo, pak je nuda, ostatní dělají borčus a hodně učitelů ani nedokáže zvládnout ty děcka. Tak buď dát o víc práce, anebo víc to jako hrou zapojit, i když jsou furt takový individua, který dokážou dělat borčusy třídě, to se každý zná, tak jako šlo by, kdyby se zapojilo víc učitelů a víc těch aktivit, protože pokud se zapojí víc aktivit, tak ty děcka budou víc v tahu. Tak to máte nelehký úkol, paní ministryně. Uvidíme, co pak měli na to. Já souhlasím s Aranou. Máte moc práce, paní ministryně, moc práce. A Marko? Já bych chtěla říct něco mimo tady tohle téma a chtěla bych to říct na hlas, aby to slyšela i Nelinka a všichni, že strašně moc děkuju, že jsem tady s Nelinkou a že je nejlepší kamarádka a moc jí za to děkuju. Pojďte. Paní ministrině, taky nějaký námět? No, něco mě napadlo. Já bych jenom, co mě napadlo, by se dalo udělat, aby se ti učitelé nemuseli těch dětí s postižením bát, protože mně přijde, že možná už to dneska není pravda, ale doby, kdy já jsem tak na základní školu, což už, jak mi mnozí připomínají, už to mám dávno za sebou, tak tenkrát to tak prostě fungovalo, že ti učitelé by je klidně učili, ale prostě nevěděli, báli se, tak zkusit s tím něco provést, aby se nemuseli opravdu bát, aby věděli, že je to bezpečné, že ti děti jenom kousnou. Ano, děkuji, Vojto, to je samozřejmě velmi důležité, aby se učitelé nebáli děti ve své třídě. Ještě stihneme jeden úkol pro paní ministryni. Natálko, neboj si, máš trému, Natálko. Já chci jeden den vol na nami. Výborně, konečně. Konečně úkol, tak paní ministryně, co na to říkáte, zvládnete to? Tak já samozřejmě děkuju všem dětem za úkoly, tak budete mě sledovat a určitě se nevím naposledy. A určitě divadlo Polárka ještě takovou nějakou skvělou besedu zorganizuje, tak já přijdu znovu a potom mě teda zhodnotíte, jestli jsem na něčem zapracovala tady v tom směru. A jenom chci ještě zareagovat na Vojtu. Já si myslím, že učitel je skoro jedno z nejtěžších povolání, protože na jednu stranu učitel může pro dítě udělat úplně nejvíc, že na něho vzpomíná celý život, že to je ten nejskvělejší člověk, že mu hrozně pomohl, je díky němu úspěšný. No ale taky se bohužel může stát, že potom dítě vzpomíná na svého učitele tak, že mu nejenom, že nepomohl, že mu ublížil. A samozřejmě se stávají obě ty možnosti. Já budu dělat hlavně, vám chci slíbit všechno pro to, aby těch prvních bylo co nejvíc. Takže to si beru jako úkol ještě sama od sebe. Děkujeme vám, paní ministryně, samozřejmě za návštěvu, pochopil jsem to tak, že nám spoustitou, všechny s námi, děkujeme se vám, Být či nebýt.